Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u posledního videa ze hry Metro Last Light. Dneska máme teda na pořadu úplně poslední DLCčko, nebo misi DLCčkovou, který se jmenuje Anna. A uvidíme, jak nám to dlouho zabere, ale opravdu tímto ukončuju celou sérii Metra tímto posledním videem. And here we are, the exhibition, close to your home station. You know, I barely escaped those missiles. I was searching for Hunter until the very last moment. My father didn't know, of course. You know, I'm glad my father sent me with you. I've wanted to shoot a Dark One myself, ever since they killed Hunter. And if you have second thoughts, don't worry, I'll do it. Okay then, good luck. OK, takže teď jsme na chviličku teda mohli zahlídnout, Artioma. A my teda, to je úplně první mise, kterou jsme měli. Já takhle pomalu, ale nešel. Wow, já se koukám do země, ale místo abych se podíval na tuhle tu nádheru. Wow. Artyom se poradí dole. Nice. Tohle je pěkný, tohle se mi moc líbí. Tak. Tak, kde jsou teda ty neřádi, aby jsme po nich mohli jít. OK. To mám trefit. Ježiši Kriste, já jsem se sniperem tak špatně. Tuj! No, jistě je úplně no scope. Artyomko, utíkej. Si přebiju. Ty, já zase nevím, že tohle je kotko, že tam říkají changing mag. Dobrý. Jo. Ne, proto já nehru za sniper, já to za ně fakt neumím. Tak můžeš vědět, že jich tam bude víc. Wow, tyjo, sakra. Kde? Tamhle jsou rošťáci. Tak tímhle asi si svoje jméno dobrýho snipera, že hraj za mě, si neuděláš, protože já to pak neumím za snipery. Dobrý. To tam vypadá, wow. Promiň, ano, ale fakt jako já jsem se sniperem fakt špatný, jestli ti dělám špatný jméno, tak je mi to strašně líto, ale... Dobrý. Orlý zrak? A co to je za achievement? Zabij víc strážníků než Artyom. Já bych tak strašně rád chtěl slyšet, jak mluví Artyom. Wow. Vzdycháš, ano, jako kdyby... No, radši nic. Utíkej! Ježíš, ta vzdychá, Krista.
To je asi tím, že hraj za mě. Tak vyměň si filtr, holka, ať nám tam nezdycháš. Artiomko, nevidím tě! Aha. Chudák. Můžu to ještě jednou? Nemůžu už. Kde jsou sláně ty nepřátelé? Artyom, what's up? Do you read? Artyom, are you okay? Jo jo, když po něm střelím, tak to, tak teď je mu určitě hned líp. A kde pak tě máme, rošťáku? Oh. Něco slyším. Můžu ho nějak ochránit? Vůbec nechápu, co se teď zrovna stalo, ale bohužel mi to nějak jakoby úplně spadlo, jak jsem vystřelil, tak úplně mi ta hra padla a musel jsem ji znovu spustit, takže nechci to znovu jakoby celý natáčet, tak jsem se rozhodl, tak to prostě uděláme takhle, no. A můžu jakoby nějak, aha, já můžu tudy. Proto. Wow. Ty jsi ale hlupačka. Well, so what are we doing here if it's already been found? You think they'd share? They're sitting there hogging it all like a big. A okay, tak tolik ke steltu, chápu. Ehem. What, to je to jediné, co mám. Já kukaš, pojď, půjdeš dolů, ty taky půjdeš dolů. Sakra. Ow. Ow, kluci, dejte toho. Nice. Nabíjej. Ano. Dobrý. Sakra pozdě. Wadel. Nice. Je dobrý tohle. Wadel, počkej, vydrž. Headshot. Bitch. Dobrý. To přežil asi, že je. Já si moc nechci plejtvat sakra ty náboje do toho, já půjdu po něm taky tímhle. Dobrý. Kolik jich tam ještě je? Už asi moc ne, co? Dobrý, trefil jsem se a trefa. Ne, granát ne. Mně se vždycky líbí, jak oni to vždycky úplně přesně trefí kvanty, jo. Úplně přesně, ale. To není moc dobré toto. Vylez, on jsi tamhle rošťáku, už ne. Tak už by měl být klid, ne? Aha, já mám vlastně to, tyjo. Jaký pik, já nejsem žádný pik, já jsem Anna. Ale on jich je trošku víc, který jich je dole. Dobrý. Myslím, že on to za mě nepomůže, stejně jako prostě. Aha, my nemůžeme lootovat, chápu. Tak ano, utíkej, co ti nohy stačí. Možná nepotkáme žádný mutanty tady, jako. OK. Jdeme dál, co je tohle? Kenneth, man, it's another thing. Like, somebody's watching us this very minute. But there's not a soul around. Nice. A pryč. Pryč, ano, dělej. Ukaž, jak umí snipovat.
Já nic nevidím přes to, to jo, to je v Battlefieldovi, taky po vás svítěj a vy pak nic nevidíte. Dobrý. Ajaj, dochází, kolik máme ještě toho? 8 minut, to moc není. Vylez. Vedle, sakra. Já nic nevidím. Wow, pryč. A tady je to, tady je ten, tady je tohle, to dej mi to, pryč. Já i kdybych věděl kudy, ani se nevidím. Umři. Dobrý. Oh. Tak, dobrý, tady se trošku schováme. Uf. Tak to by bylo. Pak ty máš. Aha, to u tebe si může vyměnit masku. A máme filtry, to je super. Můžu tě? Super. A vypadalo to zase přes texturu, tyjo. Můžu si vzít tu tvoji zbraň? Kde ji máš? Já ji tady někde viděl. Ocho. Tak já zasnu radši a půjdeme takhle bez toho. Ana, ale utíkáme zase, jo, jako. Sprinty. Jak na olympiádě. I'm very close now. They're still shut here. We've completed the search in all squares except for the 7. I'm almost there. So far. I see you, Rotondiera. You still have half an hour. Will you make it? Yes, we're still shut here. I've sent 2 groups to 7. They'll be done any moment now. I see. Then we'll still be able to search the central sector today. Good. Finish and assign the people to the new squares. Yes, we're still shut here. Zase bojím ty jít do té vody teda. Ale zkusíme to. Dobrý. Počkej, já se tím tohle. Wow, ok. Artyom? Ok. Západ slunce naděje. Co to je za achievement? OK, tak to bylo trošku kratší DLCčko teda, ale tak já jsem čekal, že to bude tohleto DLCčko. OK, takže tím pádem máme dokončenou kompletní sérii Metra, jak Metro 2033, tak Metro Last Light, včetně všech DLCček. Já vám teda velice děkuji, že jste se koukali úplně na všechny díly, nebo to se aspoň koukal na všechny díly, tak mu velice děkuji. Pardon. A teda, od příště bude místo tohodle nahrádat jiný Let's Play. Už ho mám připravený, jenom ho natočit. Doufám, že se vám bude líbit. Opět jsem tu hru ještě nehrál, takže jsem to velice zvědavý. A doufám, že se vám bude líbit. A je to taková herní série opět. Vám můžu říct o dvou dílech. Takže možná pokud se vám to bude líbit a bude o to zájem, tak můžu natočit klidně oba dva díly, protože oba mám koupené, takže to není problém. Takže jo, to by bylo z mé strany všechno. Já vám ještě jednou velice děkuji a přeji vám hezký zbytek dne a pokud se vám samozřejmě video líbilo, budu rád moc, pokud mi dáte palec nahoru, strašně mi to pomůže. A nebo pokud napíšete nějaký pěkný komentář, jak se vám líbil tento DLC pack nebo celkově můj průchod hrou Metrem. Takže jo, to je všechno, ještě jednou děkuji, už asi popáté a ahoj!